Great spirits of the earth, help us in our hour of need. Anna, guide me. None shall pass. Vítám vás všechny u nového dílu, ve kterém si trochu pokročíme s příběhem o Thrallovi, ale především se podíváme na příběh taurenského válečníka, který se jmenuje Thrag Highmountain. Jehož příběh patří spíše mezi ty, které opravdu nemají cenu natáčet na jednu separátní epizodu, protože jich vůbec nikdo nezná. A to znamená, že pokud bych tenhle příběh nevysvětlil v jedné epizodě, tak už bychom se nejspíš k němu nikdy nedostali. Nyní to ale už nebudu nějak zdržovat a pojďme se vrhnout na příběh Thralla od tama, kde jsme skončili v poslední epizodě. Dostáváme se na začátek událostí Wrath of the Lich King, když orský náčelník Thrall narazí na Taurena, který se jmenuje Thrag Highmountain, který nyní už jako nemrtvý je na cestě do Northrendu. Pokud avšak chceme pochopit, jak se tohle stalo, kam má namířeno a podobné, musíme se podívat na jeho celý příběh, který začíná kdysi dávno. Thrag je členem klanu Taurenů, kteří se jmenují Highmountain a má jednou cestovat do Alteratských hor, kde narazí na baronství, které je vedeno mužem, jej se jmenuje Valimar Mordis. I přesto, že Thrag je Taurenem a Valimar je člověkem, oba dva se překvapivě dobře seznámí a stanou se s nich opravdu dobří přátelé. Bohužel tohle přátelství je zničeno, když přijdou nemrtví a mají vyplenit úplně celé Alteratské hory a společně s tím zabít i Valimara, zatímco Thragovi se podaří utéct a schovat se. Thrag se má poté ukrývat a ochraňovat tuhle zemi od všech, kteří by se mu pokusili něco udělat. A to až do jednoho dne, než si Valimar vrátí nyní jako nemrtvý. A najde zde Thraga, se kterým bude vyjednávat a přemluví ho, že má dobré úmysly a že s ním chce být stále přátel. I přesto, že ho chce pouze využít. Oba tedy měli začít svoji novou cestu, kdy se vydali po nemrtvém vůdci, který se jmenuje Ikor. Jež nese mocný orb, který se jmenuje Orb of Ner'zhul. Za jehož pomocí by mohli vytvářet mocné nemrtvé stvoření, jako jsou třeba Frostvirmové, a nebo oživit jako služebníky nemrtvých takzvané Behemothy. Brzy poté, co se dvojice zmocní orbu, má tuhle zemi navštívit mladá, v uvozovkách žena, která se jmenuje Anwina Teak, kterou Valimar pozve do svého hradu a má ji zde využít tak, že ji zabije a vezme její sílu, kterou v ní cítil, aby mohl použít ten orb a dosáhnout největšího potenciálu. S tímhle však Thrag nesouhlasil a něco se v něm probudilo, když si uvědomil, že tenhle Valimar není ten, kterého znal a že není o nic lepší než samotní nemrtví. Pokusil se tedy osvobodit Anwina Teak, ale bohužel byl poražen Valimarem. Když se však Thrag probudil, uvědomil si, že Valimar vytváří tyhle mocné stvoření, o kterých mluvil. A proto se rozhodl mu v tom zabránit. Co nejdřív jak mohl, dostal se tedy k samotnému orbu, který vzal a roztříštil v ruce. Tenhle akt způsobil, že všichni nemrtví a především draci, kteří se nacházeli v oblacích, čistě a jednoduše vypnuli. Zemřeli. Všechna magie, která jich držela v úvozovkách naživu, nyní už byla pryč. A proto tihle draci začali padat na samotný hrad, kde se Thrag a Valimar nacházeli. Byl to pouze okamžik, než oba byli rozdrceni drakem, který spadl na nich, a taktéž sutinami z hradu. Thrag měl avšak štěstí, jelikož poslední energie, která vycházela z tohle orbu, ho měla oživit do nemrtvého. A ten nyní už pod vedením krále ličů, který k němu mluvil a ukazoval mu vize o Northrendu, se rozhodl vydat k šamanovi z kmene Highmountain, který se jmenoval Sulam, aby ho požádal, jestli nemůže udělat něco s touhle nákazou a jestli nemůžou ho nějak vrátit do původní formy. Bohužel i přesto, že šaman nemohl nic udělat, nabídl mu, že může zůstat v jeho kmenu a tím pádem mezi svojí rodinou. Brzy poté, avšak podle vůli matky země, se Sulam rozhodl, že ho umístí do tranzu, a to s nabídkou, že ukončí jeho trápení. Co avšak Thrag nevěděl bylo, že to byl samotný vůdce všech válečníků z klanu Highmountain, který se jmenoval Ornam, jenž nařídil jeho upálení. Thrag se měl proto těsně před samotnou událostí probudit, s pocitem, že je něco špatně. A když viděl, co se opravdu děje, tak porazil úplně všechny z celého kmene a měl s tady má utéct. Thrag naštěstí nikoho nezabil, i přesto, že mu to králičů říkal, a pouze vzal Ornamovu zbraň a měl se vydat směrem k Northrendu. Na téhle dlouhé cestě Thrag skoro ztratil úplně všechny smysly, které ještě měl. A to se mu mělo ukázat za smrtící, když narazil na orského náčelníka jménem Thrall, který se o něm dozvěděl za pomocí šamanistických sil. Thrag se bez váhání na Thralla vrhnul a oba dva měli bojovat, než se trošičku uklidnil. Netrvalo ale dlouho, než znova ztratí smysly, a proto Thrallovi řekl, ať se vydá pryč a ať ho zde nechá samotného, že mu nechce ublížit. Thrall avšak odmítnul, jelikož nechtěl, aby Trog bojovala proti sílám krále ličů samotný a že by mu možná s tím mohl pomoct. Řekl mu, že on samotný se bál, že se stane zvířatem Aedelase Blackmoora, a nebo že se stane krvežíznivým jenom z pomyšlení na tenhle strach.
Byl to ale také právě on, který dokázal pochopit, kdo opravdu je, a především tenhle strach přijmout a postavit se mu. Thrall řekl, že pokud to dokázal on, pokud to dokázal Grom Hellscream, tak to dokáže i samotný Trak. Tauren ho avšak opět varoval, nyní už naposled, na což Thrall odpověděl, že ho odmítá opustit a že je připraven přijmout svůj osud, pokud ho na místě zabije. Thrall požádal Traga, aby se mu podíval do očí a řekl mu: jako vy, i já znám svého kata. Trak byl připraven zabít Thralla, jenom proto, aby v jeho očích viděl porozumění a taky sílu, ze kterou bojoval proti svému strachu. Tenhle okamžik samotný dal Tragovi tolik síly na to, aby mohl odolat šepotům krále Lichů a bojovat se svým strachem. Thrall mu měl poté nabídnout úkryt, který avšak odmítnul, když řekl, že se vydá do Northrendu, kde bude pokračovat a odolávat šepotům krále Lichů, i kdyby to mělo znamenat jeho vlastní smrt. Thrall mu měl tedy poté dát aspoň maličký kámen, který na sobě měl Marku Frostwolf klanu, kterou by mohlo ukázat všem orkům, kteří budou nyní cestovat z Durotaru do Northrendu, kdyby náhodou potřeboval pomoc. Trak avšak opět odmítnul a řekl Thrallovi, že mu děkuje a že je rád za pomoc od někoho, kdo by ho mohl klidně na místě zabít. Thrall se tedy s ním měl rozloučit a jenom se tak usmát, když mu řekl, že kdyby se na něho Trak opravdu vrhnul, tak by neváhal a rozhodně proti tomu něco dělal. Byl to jen Thrallův úsudek, který se ukázal jako správný. A s posledními slovy, když mu Thrall řekl, že budou následovat duchové a že mu budou pomáhat, Thrall ho překvapil, když se s ním rozloučil jeho jménem, kterému vlastně vůbec Trak neřekl. A oba dva se rozdělili, když Trak nyní bude cestovat Northrendem bez jakéhokoliv strachu, s jediným účelem, a tím je se dostat k samotnému králi Lichů. I přesto, že zde příběh Thralla končí, Trak pokračoval, než narazil na cestujícího Taunka, který se jmenuje Akiak. Tenhle Taunka ho vzal poté do své vesnice, která se jmenuje Taunka Lé. Kde avšak moc dlouho nezůstal, když společně s Akiakem se měli vydat na místo, kde se nacházela jeho žena Bunik, které se podařilo najít kosti mocného draka, který se jmenoval Galakrond. Trak si uvědomil potenciál těchto kostí a proto vzal část právě zpátky do vesnice, jenž byla momentálně pod útokem Anubarů. Tauren s Taunka avšak byli schopni porazit tyhle vetřelce a vydat se do jejich tunelu, kde našli jejich vůdce a nakonec druhý východ, který se nacházel přímo pod ledovou korunou. A tak toho Trak využil a dostal se na druhou stranu, kde zrazu čelil tváří tvář samotnému králi Lichů. A ten mu měl vysvětlit, že magie, která ho oživila, měla pocházet ze samotného tvůrce. Trak okamžitě proklel Ner'zhulovo jméno, na což mu avšak král Lichů odpověděl: už zde není žádný král Lichů. Byl pohlcen. Je zde pouze Arthas. Arthas, kterému budeš sloužit na celou věčnost. Trak se snažil odolat, když se o král Lichů pokusil přebrat na svoji vlastní stranu a přikázal mu, aby zabil Taunky, se kterými právě ještě dříve byl, a vypálil celou jejich vesnici. S velkými potížemi Trak se nakonec dostal z jeho sevřetí a obrátil se proti svému novému vůdci. Vytáhnul proto svoji masivní sekeru a zasáhl s ním zbroj krále Lichů, která se po chvilce magicky opravila. Když avšak tenhle pokus selhal, vytáhnul právě fragment Galakronda, který měl na Arthase neboli krále Lichů použít. A to ho rozuřilo natolik, že uprostřed boje Arthas ho doslova skopnul z vrcholku ledové koruny a Trak skončil dole, zlámaný. Ale naštěstí v úvozovkách stále naživu, když ho esence orbu, která stále byla v něm, opět dala dokupy. A Tauren už nyní neslyšel žádné šepoty ani žádné ovládání krále Lichů. Zvedl se proto a společně s Akiakem, který se vydal za ním, měli nyní bojovat proti Anubarům, kteří na něj útočili. Jakmile avšak byli v pořádku, Trak se měl vydat zpátky do té vesnice a zapřísáhnout se, že bude bránit všechny, kteří se zde nachází, jelikož to byla prakticky jeho vlastní rodina. Bohužel naposledy, co Traga vidíme, je během právě Call of the Crusade v expanzi Wrath of the Lich King, když můžeme Traga najít přímo ve hře, který nám řekne, že až přijde čas, tak bude připravený zaútočit na samotnou citadelu. A tomu se taky tak stane. Zatímco hrdinové zaútočí na hlavní bránu samotné citadely, Trak bude společně s dalšími rytíři smrti, jelikož je nyní součástí Ebonbladu, bojovat proti sílám krále Lichů na jiných frontách a ukáže se jako vítězný. Bohužel tohle bychom měli úplně všechno, co se týče jeho příběhu, a tím pádem se můžeme vrhnout na outro. Doufám, se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit, anebo co mám točit příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím.